Dorslej. Všechny mé zdravím, zase tady máme klasikou vařící video. A dneska je to takový recept, co Dům dal zase. Mám tady otevřenou kukuřici, je tady půlka cibule, jsou tady otevřený prostě sušený rajčata, pak jsou tady otevřený jako grilovaný papriky a takovýhle věci. Za chvíli projde smetana, jsem koukala. Takže z toho splácáme takový jako rychlo recept a třeba si jako uvaříte, nebo vás to jako inspiruje k tomu, že jestli doma máte nějaké věci, tak si jako vlastně můžete vytvořit jídlo bez receptu, prostě jenom jako tam dáte věci, které jako si myslíte, že tam patří a jdou k sobě chuťově, tak se na to vrhneme. Tak samozřejmě začneme cibulkou, teďka tam dám rajčatový protlak, asi tak 2 lžíce bych řekla, a dám tam tak 2 polívkové lžíce uzený papriky, můžete dát i obyčejnou, samozřejmě uzená tomu dává lepší chuť. Na chvilinku to zasmažím a potom tam dám, můžete tam dát jakýkoliv maso. Já dneska maso nemám bohužel vyndaný, ale mám takhle zmražený anglický párky, tak ty do toho hodím. A tak, pak vám ukážu teda. Tak, teď jsem to jenom podlila vodou z čistovin a nechám to maso hezky trošku uvařit, udělat a pak se přesuneme zase na další věci. Teď jsem k tomu přidala nasekaný grilovaný papriky, nebo nakládaný papriky, tyhle ty jsou s česnekem. A potom sušený rajčata. Další věc, kterou tam přidám, buď může být čerstvý česnek, já dám takhle granulovaný a pak tam dám takhle italský bylinky. Ty italské bylinky jsem si namíchala sama, protože ve složení píšou oregano, tymián, bazilka, sage. Co je sage v češtině? Šalvěj? I ty? A bobkový list a petrželka. A já tam dám pak čerstvou petrželku, asi se půjdu podívat, jestli máme v tom našem truhlíčku. Jo, a takhle a vařím to prostě, dokud to nebude měkký. Vypadá to všelijak teďka, ale pěřte mi, bude to vynikající. Tak a ještě jsem tam přidala jenom pepř a teďka to chci udělat trošičku spicy, tak tam přidám trošičku těch chili vloček. A tak, teď jsem do toho přidala kukuřici a mražený špenát. A celou dobu tady vařím těstoviny, takže já tam přileju jenom 1 naběračku té těstovinové vody, protože je samozřejmě škrobová. A zase to nechci naředit moc, protože za prvý ten špenát pustí vodu, až se rozmrazí, a za další pak tam půjde smetana. Takže bychom to pak museli zase jako zdlouhavě svařovat a tak. No a teď už počkáme jenom, až se nám vlastně ten špenát rozpustí. A to bude, no. A to už mi tec skoro. Takže takhle to vypadá. Nevypadá to jako moc hezky, ale přijde mi, že to je takový hrozně bohatý, tak tam ještě dám šťávu z 1 citronu a je to hotový. Tak a ještě jsem si stihla uvařit takhle vývárek kuřecí. Jako cítím se fakt dost dokonalá, protože jsem si umyla všechny štětce, který mám. Ale chtěla jsem se vás zeptat, jestli někdo máte tip, jak odstranit takhle jako random, já teď tam mám vlas, takhle jako random skvrny od toho make-up, třeba tenhle ten Beauty Blender od Real Techniques. Mám už jako delší dobu a nejsem schopná prostě už vyprat tady to, i když si to jako peru mejdlem po skoro každém použití. A tyhle ty jsem teda použila jenom jednou a už jsou taky takhle jako, vůbec nevím, co s tím jako. Jestli máte někdo nějaký tip, jo, rozhodně to nebudu dávat, prosím vás, do nějakých odstraňovačů, skvrn, vaniše a takhle. Ale nějaký, jestli máte jakoby doporučený čistič na beauty blendery nebo takhle, tak mi to prosím dolů napište, protože jsem docela bezradná. Jinak dneska je venku takhle nádherně a já jsem doma, protože jsem antisocial hovado. Ne, já mám docela dost práce doma, já potřebuji jít udělat teďka dětský pokoj, potřebuji rozstřídit hračky, jelikož budeme stěhovat holkám pokojíčky, tak
to potřebuji nějak zredukovat, protože fakt nehodlám tady tahat miliony hraček, s kterýma se nikdo nehraje. Ty vole, jak rychle jsem začala, tak rychle jsem skončila. Udělala jsem knížky všech tří dětí a ty tady sedím na nejmenší posteli v baráku, který bych se jako jediné natáhla nohy. A úplně si říkám, ty vole, začíná něco dělat, ty svinělína. Třeba udělat ty hračky dneska, aspoň hračky. Protože a jelikož budem stěhovat dětem pokoje, budou se holky měnit, no, tak si chci jako ulehčit práci tím, že většinu věcí vyhážu, abych je nemusela tát. Work smart, not hard. A vlastně, až tady děti budou na víkend zase, tak holky si vyzkouší všechno oblečení, aby se to prostě, co je malý, to se vyháže a co jako je tak trošku, že by se dalo nosit, trošku jim to může být i větší, tak už jim to dám do skříní, protože mně přijde, že ty děcka každý týden prostě jsou větší a větší a větší a úplně nechápu, já jsem s nima teďka budu slavit rok s nima, myslím 7. 3. nebo 7. jedno z toho. A jako mi přijde, že ty děcka vyrostly úplně aspoň tak o 3 hlavy, všichni. Když se podívám na ty fotky zpátky, jak byly malinkatý a teďka prostě, jak jsou velký, hlavně ten kluk, jak má takovou tu fázi, kdy tak jako trošku nabírá a vím, že úplně teďka on vyšvihne prostě třeba přes léto, strašně vyroste, tak je úplně jenom, ty vole. A oni naše děti nosí velikosti o 2-3 jako nahoru, protože jsou fakt vysoký, jo. To není, že by jim ty věci byly malý jako na šířku, ale ty věci jsou jim krátký, protože jsou prostě žirafy všichni a no. Kdo má děti nebo se stará o děti, tak ví, o čem mluvím. A ty, protože to se nám neukázala, já jsem jim koupila strašně nových věcí, tak vám to možná teďka rychle můžu ukázat. Tak naběhla jsem do Primarku a už jsem jim nakoupila věci jakoby na další tu sezonu, jelikož teďka samozřejmě jsou výprodeje na trička s dlouhým rukávem a takhle. Bohužel jsem přišla už jako docela pozdě, přišlo mi, že tam skoro nic neměli, ale pořád jsem jako byla schopná něco ulovit. Tohleto tričko bylo jenom za libru, ale už ho měli tam bohužel poslední a tohle je třeba 7 až 8, takže teďka už ta malinká, může to nosit jako teďka, je to takový trošku větší a příští podzim už to bude úplně tip-top. Takže to je tip pro vás, kdo jste trošku jako při smyslech a nepotřebujete jako utrácet extrémně moc peněz za věci jako oblečení pro děcka, který stejně jako... Za prvý to zničej. Já mám ráda třeba kupovat dětem levné věci, protože mě pak nemrzí, že třeba když malujeme nebo máme nějaký jídlo, který dělá fleky, tak si to zamažu a prostě už to třeba ani nevyperu nebo takhle, nebo si to roztrhnu nebo cokoliv, tak jako stálo to prostě 27 korun, jo. Ale kdyby mi tohle to udělali s tričkem, který stálo na přepočet třeba 300, tak mě to jakoby ne naštve, ale bude mi to mrzet. Samozřejmě ty děti nebudu za to okřikovat nebo tohle, ale řeknu si, no ty vole, triko měla na sobě jednou, už je celý zničený. Víte, jak to myslím. Takže jsem jí koupila takovýhle tričko, no. A zase jo, minuta záběru o jednom triku. I love it for myself. No a teď se asi jako budete hrozně smát, ale já třeba dělám to, že když takhle těm dětem nakupuju a vidím, že je někde jako něco takhle levnýho, tak já jim to třeba vezmu 2x, 3x, protože proč ne, jako. Já to třeba dělám taky, jo, já se kupuju takhle sama sobě. Tak jsem holčičce malinký koupila za libru takovýhle sluneční brýle, až půjdeme do dovčů. Má růžový brýle. Se třpitkama. Very good, very nice. No, takže, ona jich má totiž málo, jo? Prostě nemáš nikdy dost množství brejlí, chápeš? Ne, tak jako my je většině někde necháváme, abych pravdu řekla. Třeba tyhle ty aluzový brejle, vidíte, že jim furt vylejzá ten šroubek, takže já čekám, kdy my pojedeme na dovolenou a prostě bude to bez toho. Tyhle ty jsou ty veliký. Tyhle si může nosit ta malá i ta velká holka. Pak kluk, ten má jakoby Minecraftový brýle. Tyhle ty jsou tak křivý, že doufám, že je někde jako ztratíme. Už jim chybí i tady ten zobák, ale prostě stačí, víte co, jako. Víte co. No. A teď se jdeme podívat, co má teda kluk. No paradoxně byl kluk ten, co potřeboval jako toho nejvíc a zase to dostal chudák nejmín. Koupila jsem mu tričko s dlouhým rukávem, který
je takovýhle, má na sobě lepku, červený. A pak jsem mu koupil, to stálo 2,80 libry, a pak jsem mu koupila úplně obyčejný černý tepláky. A ty byly za 4 libry. Kvalita vypadá jako super. Jsou úplně takhle obyčejný černý prostě tepláky. Kvalita vypadá super. Takže uvidíme, no, jaký budou, jestli se hned ožmolkujou, nebo co se s nima stane. No a pro prostřední holčičku jsem potřebovala nějakou tmavou mikinu, a hlavně protože mikin... No, tady mi někdo špízluje z okna, jak je s tím natáčem. OK, jo, celebrita, jsem je viděla. Potřebovala jsem pro ní nějaký tmavou mikču, protože má samý světlý, a hlavně z těch mikin, který má, si myslím, že po jaře už bude jako... že už ji nebudou, že už z nich jako vyroste, což je super, zase přitom ty malinký, takže nemusíme kupovat nic. A koupila jsem jí takovejhle. Nemá to, je to jako normální mikina bez kapuce, a je tam napsáno na tom Aspen, a to stálo, ty vole, 3 libry, myslím, a kvalita je super. A oni ty mikiny z Primarku se nežmulkují, třeba já mám tuhlectu, už ji mám, ty vole, já už ji budu mít dva roky, jo. A já se vás tady položím, budete stát na legu, jo? Takže mám jí 2 roky a pořád, a jako nosím jí furt a nemá vůbec žádný žmolky. Jako vybledla, to je jasný. Ale jako nevožmolila se. Ale jako podle mě záleží i kus od kusu, protože tuto jsem měla šedivou a ta se mi vožmolkovala. Ale je teda pravda, že šedivou jsem nosila jako radši než tohleto. Potom jsem jí koupila 3 stejný tričko. Jo? Ale právě, že byly všechny za libru. A tak jsem jí vzala 3. A to je takovýhle prostě klasika, obyč. Takže to bylo každý za libru. Mně napadlo, že se ještě někam půjdu podívat, aby jsem právě ty věci jakoby nakoupila jim na další roky. Protože prostě, když máte ty děcka, tak se vám jako všechno hodí, že jo. Třeba jakoby na léto už máme nakoupeno, to má tady úplně nový trička. Takže to je v pohodě. Tyhle nový trička jsou v pohodě. A pak má i jako starý trika, že když třeba vyrábíme nebo takhle. A pyžama ty má taky, těch má taky dost. Kalhotky, to jsem vám asi ukazovala, že jsem je dokupovala. Pak jsem jí koupila jako ty tepláčky, koupila jsem jí jako větší, protože má docela dost legí na všeho. Tak ať z toho hned jako úplně nevyroste, ať se to taky jako unosí. Ty byly taky za, myslím, 4 libry, tak jsem jí koupila takovýhle fialkový. A ještě jsem koupila jí plavičky, protože ty z loňska už jí nebudou, tak jsem jí koupila takovýhle, už pojedem zase na dovču, tak moje takovýhle se srdíčko. No a ta malinká holčička má z loňska s jahudkama, úplně takhle stejný, a myslím si, že ty plavky, který tuhlec tam měla v létě, že už budou ty malinký, protože mi přijdou jako už takový dost malý. Hlavně jako hrozně se obarvily, vidíte, že jsou jako žlutý. Ale to je prostě z chloru. My jsme byli ve Španělsku, kde byl extrémně jako vychlorovaný ten jejich bazén. A úplně mě to udělalo hnědý plavky z bílejch a holkám je udělalo naštěstí jako žlutý, ale tím, že ono to má na sobě vzor, tak to jako podle mě úplně nevadí. Já se musím podívat, jaký to jsou teda velikosti, protože možná to bude jako stejná velikost. 7 až 8. Jsem jako asi moc nepovedlo teda. No to je jedno, tak oni se vytáhnou určitě. Tak to má teda jako nakonec 2, ale jako, abych pravdu řekla, tak ona už má jenom jedny jednodílné plavky, protože ty jednodílné plavky, které nosíme teďka na plavčo, tak už musím vyhodit, protože, nebo jako dát je tý malý, jelikož uši fakt jsou malý, chudák vždycky pro sebe tahá, vytáhni to ještě kousek. takže to byl celý den volno. Utratila jsem tam za všechny ty věci, bylo to 5 triček s dlouhým rukávem, 1 mikina, 1 sluneční brýle a 3 tepláky, nechala jsem tam 27 liber jenom. That's mind blowing. Takže jestli máte jako prostě někoho takhle v zahraničí, kdo má jako k dispozici Primark, anebo se vám to i vyplatí třeba jet někam do Německa nebo takhle, nejezdíte asi moc na ty jako profláklý místa, kam jezdí jako všichni Češi, že jo, to je hodně blízko hranic, ale prostě jejte se tam podívat, protože i když to koupíte jako za plnou cenu,
tak ty věci jsou furt strašně levný. A jako nezlete se na mě pro děti, který z toho strašně rychle rostou, tak vám ta kvalita jakoby, ne, že by vám to mělo být jedno, to určitě ne, ale jako než ty věci se onosej a všechno, tak ty děti z nich stejně už vyrostou, jo. takže tak. Tak, už jsem bojovala pozici v posteli. Nakonec jsem přestěhovala skoro všechny hračky, knížky a plno jsem jich jako vyházela, že děti se musí podívat, jako jestli to fakt chtějí nebo to může letět. Budu je snažit se přinutit k tomu, i to letí z baráku. A už vlastně budu muset přestěhovat jenom v oblečení a taky ty blbosti jako plyšáky a tak, ale to musím počkat, až můj šéf teda konečně postaví tu postel, která už je u nás za 14 dní a ještě nebyl schopný to udělat. A to mi přivádí na myšlenku, že tohle je třeba věc, kterou já bych nesnesla u svýho chlapa, ale asi proto zavolala furt sama. Protože prostě já nesnáším, když někdo odkládá věci. Prostě když řeknu, že něco udělám, tak to udělám, jako, a ne, že dneska se mi nechtělo, mě to nezajímá, že se ti nechtělo, ale řekl si, že to bude hotový, vole, tak to udělej, až mi dec. Protože to je prostě, jak já funguji jako osobnost, já když prostě řeknu, že něco udělám, tak to prostě udělám a je to hotový, vole, můžu se to odškrtnout a nebaví mě jako furt mít v hlavě to, že jsem řekla, že něco udělám, ještě jsem to neudělala a furt musím to jako držet v hlavě, že to musím jako udělat. No víte, co to jako, co ti jako myslím, jo. No, takže to je třeba věc, která by mě fakt jako úplně vysírala na někom, s kým bych byla. Tak je to důvod, proč se většinou rozcházím. No nic. Tak tímhle bych dnešní video ukončila. Mějte se a smějte se, papalala.